Dobrý den. Pokud znalost, kterou si mají studenti osvojit, má například podobu nějaké tabulky, kterou by bylo nutno memorovat, tak se nabízí takovéto uspořádání opět s využitím interaktivních prvků H5P, kdy studenti jsou vyzváni, aby do jednotlivých polí tabulky přetahovali náhodně rozházené pojmy, a to je nutí přemýšlet nad pozicí každého z nich, odůvodnit si je a budovat si mezi nimi asociace, protože náhodně správné zodpovězení takové otázky je téměř vyloučené. A pokud je studenti zvládnou v této podobě formativního hodnocení, pak by je patrně zvládli i na ostro při klasifikovaném zkoušení.